Klidně šel ještě. Ty vole. Jedem, furt pracujem. Nezaklání si dozadu. Drž pevnou obranu, Davide. Obrana je základ, drž se. Dobře spodek, furt ruku těla, dobře. Přední, zadní. Přední, tak. Necuj, tak, dobře, dobře. Jedna ruka furt klid, Davide, nekryj se do boku. Nechoď bokem, Davide. Kuzo, pracuj rukama, zkoušej si direkty. Tak, opatrně. Pracuj, Davide, pracuj, tady jde o vás. Šala, nekryť se dolů. Tak, nekryť se. Předkem, Davide, rukavice na čelo a tak se jde na pláž, to je ono. Tak. A ruce zpátky, Davide, procházíš ten zadní. Kam? Na toho tvrdě, ne? A netoč se. Přední zadní. No právě, však jo. Vyber mu to a tvrd. Ty vole, dává dobře. Přední zadní, šup, jenom rubcu. Jak dlouho jde? Opatrně. Je to minuta. Tak, a hned vrátím. Ten zadní tam necháváš, Davide. Šup a zadní. Tak, dobře. Nekrč si dolů. Nebo to už je konec. Konec. Další. Dobrý.